Tak určitě tím způsobem, jak bylo navrhováno v rámci té varianty 8, to považujeme za jednu z možných cest. Takže jsme byli připraveni tuhletu variantu podpořit, ovšem potom, když se o to začala míchat tedy ta varianta prodeje, tak to se nám nelíbí. To zkrátka je věc, v podstatě bychom podpořili jakoukoliv variantu s výjimkou té, která předpokládala další chátrání objektu a která předpokládala prodej objektu, takže jsme se nakonec zdrželi. Ale jinak samozřejmě to využití objektu s možností čerpání nějakých evropských peněz určitě podporujeme. Jenom tady ještě podotknu, že jsme vlastně od počátku tento záměr podporovali už v minulém volebním období, když tady byla varianta využít celý ten objekt pro technologické centrum, zpracovávali se proto podklady, pak zastupitelstvo nám stále nepochopitelně tuhletu věc zařízlo. A vlastně nic se nedělo a teďka se vlastně vrací znova k této variantě, takže jsme na jednu stranu rádi, ovšem ten záměr tedy rozpracovat i variantu prodeje nás poněkud vyděsil. Urbenského kasárna, to je mnohaletý problém našeho města. To je budova, která 40 let v podstatě nebo 30 let chátrá, je v centru města na pěkném místě, je památkově chráněná. Byla dlouho majetku armády České republiky, město ji odkoupilo před mnoha lety od armády, nevím kolik to je, 7, 8, 9 let. A od té doby se pro ně hledá využití. Samozřejmě ten náklad na opravu, který se počítá kolem 200 milionů, město nemá v kase, muselo by se na něj půjčit a muselo by ještě potom dál dotovat provoz, protože většinou to, co město postaví, si nevydělává. Teď se naskýtá možnost z integrovaných teritoriálních investic ITI, prioritní ose vzdělanost, nějakým způsobem to budou zafinancovat. Takže co bychom my chtěli, to tak není až tak na místě, jako spíš to, na co bychom mohli použít tu dotaci, aby to bylo smysluplné. A to bude ještě velký problém. S největší pravděpodobností bychom tam chystali přestěhování technologického centra z letiště a nějakou výuku spojenou s technickými předměty, s přírodovědou, ale uvidíme, jak to dopadne. Musíme schválit podle mě co nejširší možnost toho projektu, abychom se vešli do případných dotací. A také musíme myslet na to, kolik nás to bude stát, až eventuálně s pomocí dotace tu budovu zrekonstruujeme. Tak náš klub bude dnes podporovat usnesení Rady města, to znamená, budeme chtít do budoucna podpořit variantu, která by v sobě nesla Polytechnické centrum, což by byla taková nadstavba pro vzdělávání toho, co se nedá dělat na školách, to znamená takové ty dražší věci a možná trošku třeba excelentnější záležitosti, plus technologické centrum na základě nějakých revizí a odborných posudků, jak se stávajícím stavem technologického centra naložit, plus třeba nějaké další kulturní záležitosti, které by v těch Vrbenkách měly být. Náš klub bude podporovat maximálně, aby se co největší množství financí získalo z evropských peněz, konkrétně z operačních programů OPIC a IROP, což je v tuhletu chvíli připravováno v rámci ITI projektu. Tak záleží na tom, co taky bude, jaké budou možnosti z fondu ITI, na co ten příspěvek bude možno využít. Jinak představa je taková, zatím záměr je takový, aby tam byly polyfunkční vzdělávání, to znamená dílny, které by byly jak pro základní školy, tak pro střední školy, tak možné i pro veřejnost. A další možnost je tam mít základní uměleckou školu nebo dům dětí a mládeže. To všechno by mohlo v tomto objektu být a bylo by to využitelné. Tak především klub KSČM souhlasí plně s tím, že je to objekt ve velice cenné lokalitě a že je nutné, aby tedy město s ním konečně už začalo něco dělat. Na druhé straně město jako takové nebude mít nikdy dost finančních prostředků, aby zvládlo odfinancovat celou rekonstrukci těchto zanedbaných budov celého. Samo tedy o sobě, takže využití evropských fondů se přímo nabízí. Ovšem, v budoucím programovacím období, tak jak se rýsuje dnes, budou prioritně tyto finance směrovány do vývoje, inovací, výzkumu a tak dále. Z navrhovaných variant, které zpracovalo Centrum pro investice, rozvoj a informace krajského úřadu, je zřejmé, že si město vybralo tu variantu, která dává největší možnost využití evropských financí, tedy variantu 8A, myslím, nebo jak se jmenuje, 8. prostě variantu, kde máme jediný problém. A to je problém v subjektu, který má vlastně garantovat inovační a jaksi podnikatelsko-inkubační záměr, a to je Technologické centrum Hradec Králové, protože prozatím tento subjekt pouze čerpal finance z města,
neprojevil soběstačnost finanční, kterou sliboval v době svého vzniku. A navíc tedy ještě se vyjadřuje pan ředitel poněkud arrogantně v médiích, takže to je další problém, který s tím máme. Tak já si v každém případě myslím, že bychom měli využít fondů a dotací, které tady budou v období 2014 až 2020, ať již je to v rámci ITI nebo z individuálních projektů. Myslím si, že varianta, která byla primárně doporučena, varianta číslo 8, kde je funkce inkubační, to znamená umístění technologického centra, dále funkce vzdělávací, to znamená polytechnická výchova a funkce umělecko-kulturní, to znamená umělecké školství, je přesně tím, co potřebujeme v rámci rekonstrukce Velbenského kasáren. Tato budova již chátrá a já si myslím, že vzhledem k finanční náročnosti, která je v rozmezí 150 až 200 milionů, bychom byli hloupí, kdybychom těchto možností nevyužili. Jedná se tam o operační program IROP, kde můžeme čerpat až 85%, a dále operační program PIK, to znamená podnikání a inovace pro konkurenceschopnost, kde můžeme čerpat až 50%. Toto dotační období je dobré v tom, že umožňuje kombinovat jednotlivé operační programy a jednotlivé prioritní osy. Tak otázka, jak by náš klub, tedy Občanské demokratické strany, využil Vrbenského a Gajerovy kasárna, musíme brát celý ten komplex dohromady, a také jak bych si to jako občan představoval. Je potřeba říct, že celý ten objekt Gajerových kasáren byl jeden z prvních, který po listopadové revoluci město opravilo. Dnes samozřejmě už to není pozlaceno, dá se říct, že můžeme mluvit o zašlé slávě, a město by mělo přistoupit ke generální rekonstrukci. Dnes to je koncipováno jako takové centrum služeb, které tam funguje. Každopádně v poslední době hovoříme i o tom, že bychom zasadili do centra parkovací dům. Za náš klub mohu říci, že si myslíme, že ten parkovací dům tam skutečně patří, je dobře dopravně obslužitelný, ovládá široké okolí, má tedy vysokou nebo velkou nasávací schopnost v celé té historické části města. Takže parkovací dům ano, rekonstrukce těch objektů ano, a domluvit se s krajem, abychom ty domy, které některé patří městu, některé kraje, abychom společně dali dohromady. Je to centrum města, historické centrum města, myslím, že by se to zasloužilo, ale otázka je, jakou prioritu to v současné době má. Tak v první řadě jsem ráda, že se tomuto prostoru začíná věnovat pozornost a že se hledá komplexní řešení celé té lokality, kde už nyní jsou dva pěvecké sbory, tam mají zázemí, a že se v této lokalitě plánuje výstavba parkovacího domu a také ve spolupráci s Královéhradeckým krajem rekonstrukce budovy muzea s přístavbou pro přírodovědeckou expozici. Co se týče toho objektu Vrbenského kasáren, tak samozřejmě nás trápí, že tak dlouho nemůžeme přesně sjednotit ten názor na to, jak ho využít. Jedna věc je, že bychom měli možnost a jako vůli využít ty prostory i pro jiné účely. Hodil by se tam třeba živnostenský úřad nebo městská policie nebo nějaká další oddělení města nebo organizace, ale zase nemáme dostatek finančních prostředků na rekonstrukci, takže hledáme možnost využití evropských zdrojů. A tady se právě nabízí využití pro nějakou polytechnické vzdělávání nebo pro technologický park a podobně. Co se týče technologického centra, tomu je potřeba věnovat se ještě hlouběji a nastavit vůbec vizi, jak by mělo fungovat dál. Takže v současné době připadá v úvahu vybudování nějakých odborných učeben, takových, které si běžně školy nemohou dovolit. Nám by se třeba líbila nějaká robotická dílna, kde by mohly být robotické modely sestavování, programování, nebo například nějaká dílna, kde by si děti mohly vyzkoušet programování v 3D, procesu, že by tam byly skenery a tiskárny 3D, jde nějaké vakuové liti a opracování těch odlitků, nebo například šperkařská dílna, tiskařská, nebo dílny leteckého nebo železničního modelářství, nebo prostě to, co si běžně ty školy nemohou dovolit, případně nějaké odborné učebny fyziky, chemie na takové
pokusy, které také vyžadují daleko špičkovější přístrojové vybavení a podobně. Takže také zvažujeme i přestěhování základní umělecké školy z Habermanovy ulice, kde vlastně jsou už ty prostory hodně nevyhovující, ale je to úvaha. Takže právě dnes jsme schválili zpracování další studie vůbec proveditelnosti této varianty. Takže uvidíme.